Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš. A samozřejmě, pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Čau, čau. Lidi, a my jsme se pro vás vrátili do podzemí pod Bohnickým hřbitovem. Možná jste viděli první video, pokud ne, tak tam se dozvíte, jak se tam leze, jak jsme to našli, jaká legenda se o tom praví. Takže v popisu vám hodím odkaz, zároveň tam jsou i naše Instagramy, kdo víte všechno dřív, než nějaký video vyjde. Jak vidíte, tak jsme se vydali opět do toho podzemí z jednoho prostého důvodu. Spoustu lidí nám tam totiž psalo, že si všiml takových detailů. CC, ty močko. Dringo, follow 16 sekund, účet založen měsíc dozadu. Klasicky. To je nový, jak? To točí furt? Halo, to je dosáhl jediný den jeho content reálně duchové teď. Ho, proskoumáváčky. Když ta zrovna neloví železo, aby si vydělali nějaký drobásek. To je dosáhl jeho only content. Čau Ortegu. Nevěřím židle. Jo, kterých jsme si třeba my nevšimli. Jo, nedá se sem vlíst, jinak než jak jsem říkal, na Bohnickém hřbitově kaple, pod tou kaplí je průlez a vy se musíte vlastně projebat na druhou stranu. Jo, nikomu to neradíme, nedělejte to, my ale z důvodu nějakého dokumentáře. Kamo, oni jim docela řeknou, jak se tam dostat a pak přišli, že jim tam vždycky někdo chodí na ty místa, tak jsou vlastně jeblí. Prvního natáčení videa pro vás jsme to udělali. My s Jazbisem dneska máme totiž plán to zjistit, co tady v tom bohnickém podzemí ty majitele, ty psychiatrické léčebny ukrývají. Jo, mají tady nějaký tajemství, lidi to tam psali v komentářích, že tady je nějaký tajemství, který nechtějí, aby přišlo na povrch. Takže máme ghost hunting equip, máme nástroje, jaká máme aha, ještě tohle. Já to tady najdu, asi se to tady někde odložil. Takže nebude lovení duchu, tak bude, nice, čau fajn. Mám špenát. Máme tohle. Já zbysl. Co je přes rameno? Vy jste totiž v minulém videu mohli vidět, že tam byla taková díra, který tam to vlastně vedlo do dalšího podzemí. Tam to byl nějaký další chůdek. Ty vole, cože? Kaž to. Já totiž mám takový pocit, že tam něco je, co by lidi neměli vědět, takže proto máme s sebou ten kalač a zkusíme tam najít tu díru a to podzemí a zjistit, co vlastně se tady tady. Malinko už se tady vyznám, ale pozor lidi, jestli se mě někdo polezete. Ať už je to kdokoliv z vás, může hrozit to, že se ztratíte. Takže mějte sebou více svítilen, powerbanku velkou a zkuste ideálně se nestratit. Jo? Vidíte, už jsme na první rozbočce a nevím kudy kámo. Kudy jsme šli minule. A hlavně nechoďte sami, musím jo. Ještě dodat, ale tudy budeme vyšel. Tam tudy. Myslím, že tudy. A my vlastně první, co teď zhledáme v tom podzemí, pod tím bohnickým hřbitovem, tak jo, hele, ta kárka, tam lidi vlastně psali k té kárce. To by mohlo napovědět, co tady se skrývá. Tady minule bylo rozsvíceno, že jo? Jo, minule to bylo rozsvíceno, pravda. Teď se na mě svítí, kámo. A jo, to si děláš, tak to asi nebude tak opuštěný, jazbys. Kámo, jo, tady se svítilo, že jo? Tady se svítilo, že jo, v předešlém videu. Ty vole. Což, kámo, značí to, že jsme tady asi fakt teď sami, což je dobře. Jinak teda, v předchozím videu jste viděli i tu honstu, co to je, kámo, kárka, nebo co, jak jsi tomu říkal? Kárka, ve který je nablito. No, totiž jeden z diváků psal, že dělá... Počkej, myslíš, že to točí Insta a nebudou do píče, ale když se tam vrátí? Protože podle mě milá hovna, podle mě tam zůstanou celou noc, ne, natočí videa. Proč by tam točili a pak šli pryč a znovu se tam vraceli? A jak nevím, jako, možná jsem na to jeblí dost. Dělá u kriminálky na policii a řek nám s jistotou, když se na to takhle podíváte z dálky, že tohle v tom není nablito, ale že to je něco, co prostě nemůžeme říct. Sami si pravděpodobně můžete domyslet, co to je. Je to nechutný, je to obrovský smrad, jsou kolem toho mouchy. A nemám z toho dobrý pocit. Já mám pocit, že tohle to jsou. Nebudu to vyslovovat. Napište dolů do komentářů, Voldemort, co to mohlo být, myslím, že každému to dojde. Ne, zbytky lidí, vidíš. Slyšel jsi něco? Kámo. Už je nějaký zvuk zezadu, ne? Bouchání, vole. Furt něco tady je. Nad náma furt někdo chodí, že jo? Kámo, jen se ta kárka, že to někdo asi chtěl ukrejt v tom podzemí, ale zůstalo to tady. Víš, já. Jako, že to nestih prostě nikam odvíst. Tady všude jsou návnady na krysy, to vidíte i tam v tom rohu. A jak tato podzemí vede pod celým Bohnickým hřbitovem. A jak už víte, tak Bohnický hřbitov je nejděsivější hřbitov ve středních
Ve střední Evropě bych řekl možná, jak chtěl jsem říct v Čechách, ale... A kámo, tady ta louže tady taky nebyla, takže tady prasklo nějaký potrubí nejspíš. Jo, jo, pravda. Ono totiž jak těch pršelo nedávno, tak tady od někač si vyrojila voda. Mě to pochcelo. Jestli u tohohle z toho videa bude zase přes nějakých 10 000 lajků, tak udělám tady přespání. A mohli bychom si sem vzít třeba nějaký jako holky, kdybych řekl, Jasbys, co myslíš? Let's go, objednat. A počkej, tam vlastně přespáli, když já je livestream, že jo? Ten, pizzu a večírek tady v podzemí. Tady totiž ten východ je vlastně do Boňského hřbitova, dáme jídlo doručuje, takže není problém. Tam sem jídlo a mohli bychom to třeba projíždět na skejtech tam, víš co. Jo, protože tohle podzemí je fakt jako obrovský. Takže lidi, kdo by s náma chtěl absolvovat tohle podzemí, je to v Praze, pod Boňským hřbitovem, dejte vědět, vybereme nějaký náhodný dva diváky, v případě Jasby se to budou nějaký asi dvě holky. A Kamala mám jako takový lepší pod... Mám životy dva, Hanna Montana. Ale to je. Nevím, jako... Já jsem pořád všichni slyšel, hej, to Anna dáme jídlo, jaká je to sračka, oproti třeba Bolto a tak. Já se neobjednávám, že jo? Já se objednávám jídlo, jenom jsem tam jsou ve škole. Jsem objednal pořád přes dáme jídlo. Kama, teď jsem dvakrát objednal přes Volt, kama, a je to tak 8x rychlejší a tak 4x lepší vždycky ležit. A hned dosáz, jsi vždycky jenom... Ještě tam máš ty kódy vyjebaný, který ti se jebou love. To lepší verze, dám jídlo je garbage, tedaž. Chtěl bych sponsoring od Voltu, ať si můžu objednat jídlo do školy. Pocit z toho, že tady se nesvítí, víš co? Ale jsme tady opět zase v noci, přímo uprostřed hluboký noci. Takže všude tma, nikdo ani noha. Mám život, a... To je první rozdvojka. Tam vlastně byla, buď můžeme jít doprava, anebo doleva, no. Co myslíš? Yes. To jsou akrobatický kousky. Neskoušejte doma. To je snížený strop, tak vás aby... Napíšu Valtu. Dobrý den, Valte. Kolik lajků abyste mi dali, abych mohl mít s vámi spolupráci? To zase neujebalo hlavu, bol. Pojď se na ty chodby. Hle, kámo, hrozně... tady je pavouk mrtvej. To je živý? Kámo. Tohle nevím, vole, to nějaký spider web, vole. Po pavouku je to dost, takže kdybyste se někdo chtěl přidat příště na to přespání, tak ideálně někdo, kdo se nebojí pavouku, jo, lidi, prosím. Nebudem tady pak řešit, vole, nějakou vaší, vole, spiderofobii, nebo jak se tomu říká. Kámo, ty židle? Kámo. To je docela creepy, vole. Já bych se nedíval ani, kdyby tady jako fakt mučili nějaký ty blázny, jo, nebo... A tady v podzemí jsou dvě židle. A někdo z diváků totiž nás kontaktoval hrozně moc lidí, hodně toho, kde to je, chceme tam blíz. Ale pak se ozvali i lidi, kteří o tom něco málo vědějí, nebyli třeba tady, ale vlastně slyšeli tak z doslechu třeba nějaký legendy nebo takhle. Prostě ten z ty dvě židle patří nějakým pracovníkům, kteří pracovali v té psychiatrické léčebně a vlastně hlídali to tady, byla to taková stráž, takže seděl jeden, druhej, povídali si a vlastně hlídali, aby třeba vzadu, já nevím, koho tam mohli držet, to nějaký blázen, tak aby prostě se nedostal přes ně. Klasické, já tady seděli mezi nějakým potrubím, ty piče, na nějakých sračka židlích. Taky jste psali, že vám to hrozně připomíná nějaký Backrooms se to jmenuje, nebo Grave Encounters, ten jsem teda zrovna viděl, ten horor. Ale v Grave Encounters byl taky ten sáhodlouhý chodby, který se neustále měnili vlastně a neměli konec, což kámo tady... Filmová série. 2011. To vypadá docela dobře, jak to, že jsme to neviděli, vy, ale tam. Musíme dneska kouknout na doporučení od Dannyho. Grave Encounters. Konec je. Tady to nikam nevede. O ty vole, já jsem úplně naběhnul do pavučin, kámo, teď. Fakt. Ale totál. Počkej. Jinak tady je, že zarubilo nějaký okno, ale že to zazdělo, vidíš to? Kámo, jo no. Kam by to mohlo výjist, vole, teď beze srandy. Co to, kámo, si přespáváš, chce mě prorubat? Pojde, kámo, víš? To vypadá jakoby... To je zazděný, tam zazděný je. Jakoby hrob, jak kdyby tam jakoby bylo... Jo. Víš? Kámo, to... prostě, tam je prostě jakoby hrob, že jo, aby ty rakony koukali ven, tak to prostě akorát zazděli, že jo? Ale je to možný, že fakt to vede k nějaký hrobce. Takže kdybychom se probourali a prolezli to, tak tam může být prostor, může tam být hrobka někoho, fakt nevíme. Třeba Marietumový nebo někoho, kohokoliv. Jo, že my vlastně nevíme, tady není signál, že ani nezjistím.
Jak můžeš být na navigačníku, jak máš dosáhat job? Ale navigace, kde přesně se nacházíme. Ale jak říkal Jazbic, tak to by mohlo být. Pod tím hrobem tý Marie Tumový. Zhruba by to tak nějak odpovídalo. Nekonečný téhle chodby. Kámo, víš, co jsme měli udělat? Vzít si prostě papír a vyloženě fixu a psát si, kudy jdeme, víš, jako ty zatáčky a kolik zatáček jsme udělali. To jo, no. Protože jestli se dokázal ztratit Andy s Láďou a byli tady dva dny, než někdo našel, tak jako to nechceš, tady být dehydratovaný, tady horko, hrozný horko tady. Hrozný smrad. Tůbek. Kama, jak tam může být horko jako do píči? Lidi... Však to je v podzemí do píči. Nevím, co je přesně tohle, ale... Já bys řekl, že to něco rozmázlého na zdi. Něco mi to připomíná, jako. To ono. Tady taky, kámo, všude to je. Kámo, čum tady daleko víc židlí, že jo, vidíš to? To je ono. Pavoučin. A tam dole, vole, je jedna ta srací židle, víš, z těch nemocnic. No jasný. Jak do ní můžeš tam dole, vidíš, ten výtok. To je šílený. Takže tohle to bylo v těch psychiatrických léčebnách. Mně přijde, že už k tomu začínáme, tomu celému příběhu tajemství začínáme být blíž. Tyhle dveře nebudeme opírat. Tohle to myslím, že vede do pavilonu... To vede do backroom. 14, myslím číslo. Tohle to. Jo. Takže tam nepolezem, protože bychom byli úplně jasní. Ještě by se nás tam nechali, že jo? To je hrozný horko. Kamo, dosa nemůže tam být horko. Neříkej mi ani za píču, že tam je horko, kámo. Kámo. Jsme zase na další rozdvojici. Může mít rovně? Nebo doprava? Jenom nám osudí čáky, jak jsme vám říkali, že se vlastně počítalo, kolikrát ten dotyčný člověk tady na tom místě byl. Víš, co je zajímavý, někdo v komentářích si všim, víš, jak jsme byli v tom úplném podzemí té Prahy, tak tam byly taky tyhle čárky. Jo, to je pravda. Někdo si toho všim, já jsem si toho nevšim tehdy, ale... No, teď konc by bylo dobrý krátkej ghost hunting, ale ne tady, vole, to uděláme... Čej, kudy teď, vole? Zám ten u těch dvou židlí, ať pošlou. My si asi sem vlastně teďkonc hledáme tu díru, kde to vedlo do dalšího podzemí, protože já to chci odhalit, co tam je. Jdeme na to, lidi. Jdeme vám to odhalit. Ale já nevím, jestli to najdem, kámo, jestli nedáme dřív ghost hunting. Ale tady, to je jaký pěkný stůl. Tady to asi švihnem. To je ta místnost, já jsem na to už upozorňoval, že ta místnost sloužila ke skladování rakví. Takže tady dám rychlej ghost hunting. Vem si židli nějakou, vole. Kámo, není. Je tady nějaká? Je. Jako jednu jsme minuli, asi tak, jo, ale... Vem nějakou jednu, protože vole, ať to nestojíš vole celou dobu. Já zatím připravím stejně ten equip. OK. Já bys teď šel pro židli. A udělali jsme teď věc, která by se dělat neměla. A to sice jako, že jsme se vlastně rozdělili. To znamená, jeden šel, druhý zůstáváš. Vždycky byste měli jít aspoň spolu, že když už se ztratíte, jste aspoň dva, dokážete si pomoct. Třeba když je nějaký vysoký výles, dokážete tomu druhému prostě za nohy pomoct nějak. No, takže... To je úplná tma, jsme úplně sami. Jedu rozbalit ghost hunting equip. Ty to nemůžeš najít? Tady není žádná. No tudy jsme přišli, ne? Kudy jsme... Tudy... Já by the way, oficiálně jsem odstranil všechny follow boty. Takže oficiálně máme 90k follows. Takže skoro no. Myslel jsem si, že máme 100k, máme 90. Skoro jsem to trefil. Kudy jsme přišli? Kdy jsme přišli jakoby rovně, že jo? Tady nejsou žádný židle. Kámo, musí tam být židle, vole. To jsou až daleko, počkej, to je jedno, a to nějak vymyslím. Oh, jako můžu pak postát, ale začíná mít extrémní žízení, bojí mě hlava. Jsem si zase nezali pití. Fuj, tady je smrad. Vedi, Rempot z našeho e-shopu Lovduchu.cz. Věc, která vytváří své vlastní elektromagnetický pole, jakmile se nějaká entita něco přiblíží. Hned o tom víte, jo? K2 detektor. Kámo, nevím, jestli je jako dobrý nápad tady chodit sám v tom podzemí. Tyrk rozher, který registruje přítomnost entity vlastně na základě její teploty. Namířím to směrem tam. Bude to monitorovat tyhle ty dvě chodby, kdyby se sem někdo přiblížil. Ještě hovno z našeho židli, tak pojď vedle mě, vole. Čekaj, tak pojď se prohodit spíš, já se vezmu tu rozmrdanou.
Ty jsi jen tu lepší, vole. Dávám tapk Rozera. Já mám hrozný hlad, lidi. Teď ještě než se vrhneme na Ghost Hunting, koukněte do popisu, je tam e-shop. Máme nový merch, není tam toho moc, ale to je kolekce, která prostě je na všechny ten styl prozkoumáčka Ghost Huntingy. Já zby svoje tričko ještě dostane, kámo. Jo? Takže tohle bude v Itálii prostě to. Je tady s náma v tom podzemí nějaká zvědavá entita. Pokud ano, dej nám znamení, takže nám přístroj za náma. Sakra, jak to, že nemají takový vole ten box, přesto si s nima povídají. Takový tak dělá. Spirit box. Zkus se nám zjevit. Jestli tu nějaká duše, která zabloudila v tomto podzemí. Teď začne pípat rampot. Do 10 sekund. Pojď blíž k nám. 10. Zkus se dotknout tohle. Pípa Krozer. Okay, oteplování teploty. A rampot. Tak jo, takže možná tu někdo bejt může. Děkujeme za znamení. Nechám to zatím stranou, dáme rychlej spirit box, kámo, asi víš co, už to neprodlužujeme. Vyzkoušíme jednu novinku, co máme teď na e-shopu. Není to tenhle spirit box, ale je to ta věc zatím. Tahle věc zatím je vlastně odstraňovač šumu. Dá se to takhle hezky jako přilepit zezadu. A vlastně stačí to připojit na jakýkoliv externí reproduktor. Jdeme to vyzkoušet, kámo. Počkej, novej. Měly by ty odpovědi být daleko zřetelnější. Tak ukáž. Ale jako je to lepší. Kam si zašumat, ty vole. Já nevím, co to má dělat. To má dělat. Jsem tady já, Denny a Jazbis. Přišli jsme se s tebou popovídat. Větší hovno na tom je, proč by prostě říkali random slova, jako, proč by jako říkali prádlo. Kamu. OK, možná fakt něco přišlo teď. Karosviť bych ještě... Normálně, vole, totiž to funguje jenom, když fakt něco přijde. Takže možná tady nějaká entita je. Ty vole, jako nemyslím si, že by tady někdo v těch chodbách umřel. Je možný, že tady něco straší. Nemáme to tak potvrzený. Jo, jestli tam něco bylo slyšet, nějaký halo, tohle OK. Ale jak vidíte, my ty videa fakt jako nefejkujeme. Takže když nic neslyšíme, balíme to a jedeme dál. Jo, nemusí, prostě, jo, kdybychom chtěli něco fejkovat, co se týče těch ghost hunting věcí, tak v každém videu se něco stane. V každém videu bylo něco bouchá, vole, nebo něco slyšete z pitboxu. Já ti spíš hodím tohle, kámo. Dneska se nám nepoštěstilo nikoho tady zachytit. Třeba tady nikdo vůbec není, že jo? Já to spíš vezmu takhle do ruky, víš co? Kámo, jede ti to mega hell. Mega hell. To zbláznilo. Jo, teď ti to jede. Teď možná, že fakt něco prošlo. Už jsem hrál 3 hry vala dneska. A zase to přitahuju já jenom ty entity. Kámo. Ty dveře vzadu. Čum. Kámo. Je tam někdo nebo ne, vole? Já nevím, vole. Čekej. Já jdu pryč, vole. Kámo, dej to. Kámo, to je tak cringe. On se dosáhne podívá do toho rohu, protože tam samozřejmě někdo stojí a posouvá s tím, kámo. Kámo, dej to. Jo, jo. To si děláš, prdel. Okay. Mně se ale třeba líbí, že oni ani reálně prostě se ani nesnaží jak dobře nafejkovat, že nemají ani žádnou reakci prostě. Dostává týpek tam sedí v nějakých katakombách, kamo, bohnických hřbitov. Dostává se za nimi, vole, začnou sami jíbat dveře on. Kamo. Okay, něco se tu děje. Lidi, jak vidíte, za těma dveřma nikdo není. A GG byl tam straight, nevěřím. Nikdo nikde a pohli se. Čum na ty dveře, že jo? No, střih.
Kamo? Rempot. Něco tady je. Tady něco musí vejít s náma, bez srandy. To je škoda, že jsme nic nechytili na tom spirit boxu. To je ono, protože je fakt zvláštní, víš co, že... Kam zase ty dveře, vidíš? To si děláš srandu, ne? Vidíš? Tady bylo krásně vidět, že tady bylo prostě krásně vidět, že tady není hlavně. Jak to kurva dělaj? To asi někde musí mít nějakou nitku, že ono je něco, Andy. Stěžka se mi najednou mluví, kámo, co to je, vole? Ty vole lidi, kámo. K2 detektor, jde hel. Ne, na toho kopl nohou. No to je trůb asi, on to posunul nohou, jemu našel vidět nohy. No, co teď řekneš, hahaha, Andy, hahaha. Ano, já chápu k myslíku, že jsi největší fanoušek TV Twix, ale že samozřejmě věříš, že všechno je real, ale... Bohužel musím tě zklamat. Něco mě hrozně tlačí na plíce, vole, beze srandy. Beze srandy, kámo. Jdem se napít. Není pitím, vole, mně přijde tady nějaká hrozně těžká energie, něco prostě mi sedí na hrudi. Však dosáhl řekl, že nemají pití. Kámo, jdem pryč. No jo, půjdeme spíš najít tamto místo. A nebudeme to asi nějak prodlužovat, protože... Přesně tak, jdeme se tam právě vydat a... Ok, pojďme, počkáte tady, vole, odstavím. Tak jo, pokračujeme dál, tady jsme ještě nebyli, minule, kámo. Kámo, nebyli, no. Kam to vede, ale? Vypadá to, že to je nekonečný. Čemu to je chodba jako syně? Nejhorší je, že už tady bloudíme prostě třeba 3 hodiny. Kdyby to byl signál, tak fakt odsaď můžeme dát prostě livestream, jenom budeme takhle chodit. A lidi budou moc jenom koukat prostě. Oh shit, takže se bude přespávačka, tak jí natočí jako videjko. Oh shit. Týma chodbama. Třeba bychom došli, já nevím, do centra, víš co? Tak to byl banger. Pod Václavák. To je ono. Chodby by měly výst i pod Českou národní banku. Kam bym si to... Bych neměl říkat nahlas. To dávám pena od nějakým zlodějům. Ty prostě, vole, budou čumět naše videa. A vydají se do toho podzemí. A když já řeknu, že to vede pod Českou národní banku, tak co si myslíš, že se stane? Další okno. Tady je okno. S klikou. Zkus to tam otevřít, kam to vede. Mohlo být taky do nějaký budovy z té psychiatry. Dneska plus 20 hnáčků, plus 20 desky. Trický léčebny. Kámo to, fuj. Dneska jsem byl beast, až na posledního. Ven? Někam ven, no. Je tam zima. Takže to bude asi do toho areálu, do toho Ohnického hřbitova. Vidíš, takže jakoby šance, a tudy by šlo možná i vylíst, kdybychom náhodou to... Jo, to jo, no. Ty vole, dobrý. Tak to jsem rád. Tak to bych chtěl vidět, no. Aspoň jako i kdybychom se ztratili, furt šance se dostat odsaď ven. Na čerstvý vzduch. Aspoň se nadechnu, no, že tady... To je čum, tady to jde dolů, tady jde do moje z kopce. Tady odsaď jde do moje z kopce dolů a vede to. Jo, víš, kam to vede, kámo, tohle? Do helu. Kámo, vůbec nevím. Tohle by měly být prostory pražského metra, že jo? Tohle z toho. Ty krásu. Tam asi nepojeme dneska, ne? Kámo, to necháme asi na tu přespávačku s těma fanouškama, ne? To spíš, no, lidi. Dneska tam chodit nebudem, ale tam by měl být prostor. Klasický jeden tunel vede prostě do České národní banky, kámo, do metra, ty pičo. Druhý vede do Slovenska, kámo. Tam je všechno prostě. Tam máš prostě warp lobby tady. Tam dojdeš všude. Kilometra, to už je takový vošajslich, vole se tomu odborně říká, vošajslich. Jak jsme říkali už v dřívější části toho videa, budeme dělat soutěž o to, aby s námi mohli jít dva lidi do toho z toho podzemí. Bude se tady točit ještě třetí díl, což bude přespávačka. Oh, budeme prozkoumávat i tu chodbu tam vzadu, která by měla být do pražského metra, že jo? Je to tak. Vy máte tu jedinečnou možnost se zúčastnit. Potom, co vyjde tohle z toho video, zveřejníme nějaký screenshot z tohle z toho videa, nějaká fotka, že to řeknu. Tam vlastně u té fotky na našich Instagramech uvidíte, co udělat, vlastně, abyste se zapojili, bude tam nějaký, abyste sledovali můj jazpisův profil, bude tam dát like, napsat komentář, proč zrovna třeba vy byste s náma chtěli do toho podzemí. Potřebujeme někoho, kdo se nebojí, kdo nemá strach z dlouhých chodeb, ze stísněných prostorů. Jo, nebudu tady pak poslouchat nějaký ječení. Ježíš, já to tady nedávám, asi mám klaustrofobii. Na tohle. Nejsme zvědaví. Nejsme zvědaví, jo. Byť to strašně drsňáci, ty byť, jo. Potřebujeme někoho, kdo prostě pro každou srandu má rád dobrodružství a ideálně Praha, tohle to podzemí je v Praze, pod Bohnickým hřbitovem. Tam, jak říkám, ta chodba vzadu vede pod pražský metro. Nechci, vole, říkat, že tam prostě půjdeme v příštím videu. Je to, jak říkám, je to hodně o šajslich. Uvidíme, jak teď to video vyhypujete. Pravda, kámo, když to vyhypou až moc,
tak tam půjdem, klidně se nechám chytit. Ale když to nevyhypujete, tak nemám důvod líst do pražského metra, vole, víš co? Tak se taky může stát, že vlezeš, vole, do kolejí, vole, něco tě tam srazí a je z tebe hamburger. Ne asi. Kámo, teď jsem si úplně uvědomil to kavčo. Já už teď na ně koukám třeba 5 minut a říkám si, že bych se ho dal. Kámo, to je pravda, tady totiž je extrémní horko, my máme hroznou žízeň. A i když tohle vypadá dost vošajslich. Tak až mi dojde tohle, tak asi budu pít tohle. Kámo, ukáže, já nemám pití, vole, takže bych se ho dal já. Kámo, je přilepený. Fuj. Ono tady dlouho stálo to kafe, tak ono to proteklo. OK, takže to kavčo si tady nechám na příště, já ho pak vydrinkuju. Až sem naběhneme na ve fůlu. To budou právě uvítací drinky pro vás. To je ono, ty dva výherce. Toho kafe by se normálně nikdo nedotknul. Jenže jak všichni budou mít žízeň, že to je horko a prostě třeba se ztratíme, zabloudíme tady. No jasný, jo. Tak o to kafe, věřím tomu, že klidně i skupinka 5 lidí se porve. Jo. Fakt je to dlouhý. Proteklo, no ale nemohlo to protéct, nebo jakoby, protože tady ty klinky jsou takový papírový, ne? Jako kdyby se nechal vodu v tom klinku třeba ležit rok, to by se prosáklo, ne? Podle mě. Nebo ne? Po nějaký době, podle mě, jo? Nevím, kamo, já jsem třeba tak po 80 rokách měl teďka kaprisone a zjistil jsem, že tam nejsou, kamo, ty vyjebaný oranžový brčka, a jsou tam nějaký papírový žumpy, ty pičo. A se to kaprisone má 200 ml, ale i tak než ho vypiju, tak to brčko je úplně na sračky, kámo. On bych najebal tomu týpkovi, co to zrobil tohle, to nikdy nekupuju. Já jsem to nekoupil, že? Já jsem to takzvaně jenom joinknul z ledničky, ale už nikdy se nekoupil, kámo. Ty vole, zase, vole. Ty jsi znajebal? Málem, vole. To byl stín, to byl jenom stín teďka, ale zase jsem se málem, ale kámo, mám úplně jak Spider-Man dneska, jak jsem prošel ty reflexy, vole. Je prostě lidi občas potřeba pracovat s tím. Já G-Pro funguje, já nevím, co s tím bylo. Dostal jsem, odinstaloval G-Hub a v tom moment, co jsem ho odinstaloval, tak začal fungovat. Tak jsem ho reinstaloval. A zatím funguje. A jako vám říkal, no, že ten G-Hub někdy mrdá, že s tím jsou problémy. Co je, jo? Kdy mi upadne za chvilku ruka, on ten stabilizátor s tou kamerou nic moc, teda jo. Obzvlášť tady v těch kilometrových chodbách. A jako dneska nic moc kouzovat, tak ale. Já vůbec nevím, kde jsme. Třeba bylo nějaký brykle nakonec. Musíme jít asi. Doprava. Tak jdeme doprava. Haleď. Oh shit, díra. Tady ta díra. Do toho dalšího podzemí. Jo, našli jsme to. Hele. Dámy a pánové. To je ono. Tam je nějaký to další podzemí dolů, takže jdeme zjistit, kam to vede, vole. Ký? Já mám fakt úplně. Jako to sám vypadá, že tam byla se jenom protáhnutý trubky a nic tam není. To je husí kůže tady z tohohle. Mám to někam totiž vede, nejme kam. Kam co mám s vlasama, všude pavučiny, vole, prach. Takže možná by bylo dobrý, aby až tu soutěž někdo vyhraje, tak aby taky, vole, nekoukal úplně na to, vole, že mám všude pavučiny. Víš, jak jsou některý ty holky cimprlich, vole. Že se tady hra úplně na drsňáky, prostě kdyby patřil svět lidi. Je to, kámo. Je to tak? Takže toho tady nechceme poslouchat, jo? To tady můžu mluvit. Kámo, říkám, že se prostě budeš stěžovat na pelučiny, tak ti prostě najebem, ty píčo, pravej hák. Maximálně já, vole, že mám zesraný účes, jo? Ale vy ne. Ale okej, okay, kámo. Jdeme na to. Ten z ty, kámo, světla jsou tak geniální, jo? Tady si prostě nastavíš světlo, co potřebuješ. A víš, co je na tom nejlepší, vole? Nejlepší na tom je to, že to máme na shopu, jestli to může... Ano. Máš pravdu. Ten shop, to světlo máte na shopu, je actually dobrý, ale za, ani za kokot nemá cenu 2K, ty píčo. Bleh. Koupit, vole, jo, na lov duchu. A ještě lepší věc je to, že já tu věcičku můžu vzít. A jak je to na magnet? A to je na magnet? No, je, dobrý. Tak to je actually dobrý, ty píčo, z toho zářivku. Ale... Jdu na to, kámo. Tak to actually je výstup. Ty to stamina, že jo? Jsou hrozný hra. Kámo, já si myslel, jako, že to bude jak v Americe z papíru, ty bíče, ta podlaha. Já ne, to jsou švihance. Kámo, to ono. Já nevím, nechci na sebe upozorňovat. Kámo, dostal tam podle mě někde protože my jsme sice hluboko v podzemí, ale nad náma může být klidně nějaká budova, ty psychiatrický léčebny. A když uslyšíš šlehance o půlnoci, v podzemí, tak pravděpodobně ten majitel bude mít všude nějaký svoje zaměstnance, který ho budou hned informovat, že se něco děje, že jo? A my jsme jasný. No a my jsme přesně. A záhadu už nikdy neobjevíme.
Já zkusím přeseknout tady tu trubku aspoň. Jako to sám bouchnul dvakrát. Jo, mami, máš to natočený? Profesionálně. V tuhle chvíli by mělo být možný se tam dostat. Však to fitnou, však jsou kostíci, kurva. Ale jako blbě, no. Akorát spíš jazby, co den má tak 2 metra od zítra. Kurňa, pavučina. Kámo. Tam je nějaká dětská rakev. Já mám to hned. Proč jsem prostě jako nespustí tu kameru doslova? Protože jsem prostě takhle den nespustí světlo a před to dá tu kameru. Ne. Teď klasicky vám tak budeme vyprávět příběhy, jak tam vidí vole démony a portál do pekla. To si děláš. Fakt jo. Čekej. Jo. Ty vám tam zkusím nějak vlíst. Ty rakve jsou až tamhle vzadu. Tam je nějaká maličká dětská rakvička tamhle vzadu. No, a teď kámo, kdo z nás? Slyšel jsi ty kroky? Jo, proto tam furt koukám, že jo. Koukám, co se děje, protože... Okay. To tady není úplně safe. Kam slyšel jsem moje kroky tam zadu. Já taky jdu. Ale já nevím, udělal bych to fakt rychle. Oh, jdem to rychle vytáhnout na video, kámo, a mizíme. Kámo, jak to, že s těma nechodí jako... Huhu už ale do píči, kde je můj oblíbenec, jako, ten už tam nebyl solidně dlouho. Bych to udělal. Okej, okay, kdo z nás tam poleze, kámo, musíme se střihnout, vole. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámo, tak to ne. Musíte rukavice, kámo, na to. Dobrý, vole, ty jsi se zas najebal, kámo. Kámo, to je zase. To je pro... Do čeho se najebal? Dobrý, vole. Počkej, do čeho se najebal? Kámo, tak to ne. Musíte kámo na to. Dobrý, vole. Jo. Ty jsi se zas najebal, kámo. Kámo, to je zase. To je prokletý, vole. Úplně mi prasklo vzáje. No já jsem si tam dojebal hlavu, že jo, to. Ježiši Kriste. Kdyby s náma byl Huhu, tak to padne na něj, vole. No, proč tam není Huhu, vole? Jinak samozřejmě bychom lidi vykopali tu díru daleko víc s tím kalačem. Ale ono to je fakt tvrdá zemina, to je prostě moje kámen, to není hlína. Tak lidi jdou na to. Kama. OK. Dá se na to došáhnout? No, ale nějaká prdu si děláš. Oh shit. To je kus dětský rakve, kámo. Actually real? To by možná bylo dobrý pak, až budeme dělat to přespání, aby tam někdo vlez dolů, protože tam to podzemí je fakt hluboký. Kámo, tady možná... Ale fakt, že jo, zkuste na to dát, má jak to klop. Já se mu zvednu. Dámy a pánové. Tak to si děláš srandu. Ten má dětská rakvička. Kámo, opasuje to. Jo. Ale uvnitř nikdo nebyl, že jo? Ne. To možná, vole, bylo připravený pro ty blázny. Kámo, to si děláš srandu, my jsme fakt normálně našli. V tamtý díře, který vede do nějakého dalšího podzemí hlubšího. To je extrém. Malou rakev, tu bude, ne dětská, tu bude moje pro... Minka. Co to jsou za zvuky, jo? Kámo, vůbec nevím. Kámo, jeden z nás dvou, ale se tam jde podívat, vole. Musíme si střihnout. Já tam pojď. Kamal, ti domáš dřeje, nebo nějaký V4, nebo vyběhne nějaký démon a zabije prostě, nebo tak něco. V Robloxu samozřejmě, Twitch. In Doom mod. Kámen, nůžky, papír, teď. Yes. Ne. Takže bohužel prohrál jsem a já musím být ten, který srpěl tam dozadu. Zvolujeme si ještě nějaký praskání u dveří. GG's. Ty vole. Tak Danny jede. Tak prosím. Tak já tu kameru nechám asi tady, ne? Nechceš. Bychom měli dvě kamery, tak vezmu druhou, ty bys měl jednu, víš co, bychom se rozdělili v tom podzemí. By taky nebylo úplně špatný, že prostě každý by byl někde. No jasný, no. Ale jsou tady nějaký mříže, kámo. Tady je hrozný smrad. A teď řekne. Ty bylo okay. To, co jsem tady našel. Ty bylo, co je? Kámo, já jsem se něčeho dotknul. Co jsi
tam... Kámo, já jsem se něčeho dotknul, tam nějaký čidlo, že jo? Cože? To vedlo do dalšího podzemí, vole. To si děláš stranu, ne? Kámo, jde? Alarm. Kámo, alarm. Rozpustili jsme alarm. Jo. Kámo, pojďme rychle. Jdeme odsaď. Jdeme odsaď rychle. Kámo, pojď, zakončíme to. Jedi, spustili jsme, pojď sem, rychle. Tady spustil jsem alarm, protože jsem šel do těch dveří, které byly tady. A musíme to ukončit, takže díky, že jste to sledovali tohle video, my jdeme odsaď. A lidi, pokud byste chtěli přijít s náma na to přespání, třetí díl, koukněte na naše Instagramy. Myslíš, že jde? Jde? Kámo, jo. On se to zasypuje, že jo? Klasicky musíme utíkat, ale slyšíš, jak někdo jde a jdou na zpátek prostě.